Před časem jsem byl na jedné prezentaci, kde mi přednášející vysvětloval, jakým způsobem vzniká cena, za kterou je parfém prodáván klientům v obchodě. Jelikož jsem několik týdnů předtím koupil jeden takový parfém, dost mě to zaujalo. Jako snad každý jsem žil v přesvědčení, že kvalitní parfém prostě musí být drahý. Čím déle jsem tedy poslouchal, tím méně jsem věřil slovům, které jsem slyšel. Nakonec jsem došel k závěru, že přednášející přinejmenším nemluví pravdu a jeho jediným cílem je zlákat mě do nějakého dalšího pochybného systému, kde se prodávají nekvalitní napodobení značkových parfémů. Znechuceně jsem opustil prezentaci s tím, že větší hloupost jsem v životě neslyšel. Jenže stále větší počet lidí z mého okolí mě začal přesvědčovat, že informace, které na přednášce byly prezentovány, jsou pravdivé a že i oni se rozhodli přestat kupovat předražené parfémy. Vypadalo to jako nějaká epidemie a tak jsem se rozhodl, že si sám pro sebe zjistím, jak to s těmi cenami parfémů v obchodě je. A začal jsem od parfému, který jsem sám před časem koupil. Sedl jsem si k internetu a zjistil jeho aktuální cenu. Za 50 ml parfému od Thierryho Muglera Angel jsem měl zaplatit 3050 korun. 50 ml stojí 3050 korun. Co mě ale překvapilo ještě více, bylo to, že v nabídce byla 100 ml náplň této parfémové vody za 3900 korun. Když jsem to přepočetl, pak mi vyšlo, že za 50 ml náplně parfémové vody Angel od Thierryho Muglera klient zaplatí 1950 korun. Jenže za náplň v lahvičce jsem zaplatil 3050 korun. To by ovšem znamenalo, že za pouhou skleničku, do které se tato parfémová voda plní, jsem zaplatil neuvěřitelných 1100 korun. Je sice pravda, že svou manželku miluji a rádi občas dopřeji něco exkluzivního, ale 1100 korun za kousek skla a kovu ve tvaru hvězdice se mi zdálo trochu moc. Začal jsem si tuto drahou skleničku prohlížet a na zadní straně rozprašovače jsem našel malým písmem vyrytý zajímavý nápis. Je tam totiž anglicky napsáno vyrobeno pro Thierry Mugler Parfums. Slovíčko pro je velmi zajímavé. Říká totiž, že firma Thierry Mugler Parfums sama tento parfém nevyrobila, ale si jej nechala vyrobit někým jiným a sama je pouze prodává pod svou obchodní značkou. To ovšem potvrzovalo další slova přednášejícího na prezentaci, který tvrdil, že právě takhle to v kosmetickém průmyslu funguje. Tvrdil, že stejnou vůni lze koupit buď pod její obchodní značkou za velmi vysoké ceny, nebo pod číslem za cenu, která je až 10násobně nižší. Podíval jsem se tedy do ceníku společnosti Say, která tyto identické vůně prodává, nikoli tedy pod obchodní značkou, ale právě pod číselným označením. A opravdu, identickou vůni jsem tam našel pod číslem 330 za částku kolem 400 korun. Když jsem porovnal cenu, za kterou jsem koupil tuto vůni původně v obchodě a za kterou mi tuto vůni nabízela společnost Say, zjistil jsem, že je 7,5krát nižší ta u Say než ta v obchodě. A to zde byla ještě jedna zajímavost. Jak jsem se zmínil, v obchodě jsem si koupil nikoli parfém, ale parfémovanou vodu, která dle norem obsahuje maximálně 15% vonných esencí, rozpuštěných v 90% lihu. Naproti tomu u Say bych si koupil nikoli parfémovanou vodu, ale opravdový parfém, který obsahuje celých 24% vonných esencí, rozpuštěných v koncentrovaném lihu. A to je zásadní rozdíl, protože kdyby se na pultech v obchodě prodávaly opravdové parfémy s tak vysokým obsahem vonných esencí, jejich cena by byla ještě vyšší než dnes. Vysoké ceny parfému nejsou ale vynálezem dnešní doby. Bylo tak tomu vždy, o čemž svědčí slova doktora Vlastimila Vondrušky. Na stránkách Českého rozhlasu jsem našel zvukový záznam, kde o tom hovoří. Poslechněme si jeho úryvek. U všech kosmetických prostředků a především u parfému tak platilo ekonomicky prakticky totéž, co dnes.
Byla to věc módní a prestižní, takže ta skutečná prodejní cena byla pochopitelně mnohokrát vyšší než cena výrobní. My bohužel nemáme dochovány přesné cenové relace, nicméně víme, že lahvička takového toho francouzského parfému, tak již v té době barokní, tak byla dárkem, který skutečně si mohli dovolit jen ti nejbohatší, a proto tedy můžeme soudit, že ta cena byla skutečně vysoká. Jak tedy vzniká cena parfému? Kdysi byly parfémy vyráběny nezávislými parfémisty, kteří vůni namíchali, vytvořili parfém a ten nakonec prodávali ve svém vlastním obchodě. Kdo viděl film Parfém příběh vraha, má představu, jak to asi fungovalo. Jenže my dnes žijeme v globálním světě a samostatný parfémista by se uživil jen stěží. Proto to funguje zcela jinak. Na výrobu vonných esencí se prakticky specializuje jen jedna jediná firma na světě. Jedná se o nadnárodní koncern Drom, který vyrábí vonné esence pro více než 80% firem na světě. Jeho vonné esence můžete nalézt v pracích prostředcích, avivážích, osvěžovačích vzduchu, ale také v parfémech všech velkých světových značek. Lze říci, že na výrobu vonných esencí má tato společnost prakticky monopol. Tato firma zaměstnává parfémisty, kteří vytvářejí nové vůně. Tento proces může trvat několik měsíců, ale také několik let. Vyrobenou vonnou esenci pak může koupit jakákoliv firma na světě a použít ji pro výrobu třeba právě parfému. Zde je nutné podotknout, že stejnou vůni může koupit více firem najednou. To proto, že vůni nelze patentovat. Na výrobu parfému existují mezinárodní normy, které říkají, kolik lze přidat lihu a kolik destilované vody do vonné esence, aby mohl být výrobek nabízen jako parfém. Proto ať již ze stejné vonné esence namíchá parfém jedna nebo druhá firma, vždy se jedná prakticky o shodný výrobek ze zcela identickou vůní. Vůně musí být identická, protože pochází z jednoho zdroje. Ani jeden výrobek tedy není padělkem, v obou případech se jedná o originály. V této fázi se cena výrobku neliší a pohybuje se kolem 2 euro za 50 ml. Ano, slyšeli jste dobře. Opravdu jsem řekl 2 eura, protože rozdíl v ceně se začne vytvářet právě nyní. Jak lze tedy docílit toho, aby půl deci vodné vodičky v ceně kolem 2 eura, čili 50 korun, stála na konci před zákazníkem více než 3000 korun? Recept je poměrně jednoduchý. Nalijeme tuto vodičku do nádobky, která je sice sama o sobě malým uměleckým dílem, ale zvýší nám cenu o několik set korun. Pak dáme této vodičce nějaké jméno, nejlépe po nějaké celebritě, třeba takový fotbalista nebo herečka. Nebo se domluvíme s nějakým známým modním návrhářem. Je jedno, že nositele těchto jmen nemají ani páru, jak se parfémy vyrábějí. Stačí, když jsou slavní. Za právo použití jejich jména jim samozřejmě dobře zaplatíme. A věřte tomu, že částky za roční kontrakty jdou do milionů euro. Má to ale jeden háček. To také navýší cenu konečného výrobku o pár stovek. Výrobci ani prodejci to ovšem nevadí, protože tuto cenu rád zaplatí klient. K tomu přidáme cenu reklamních kampaní, dopravy a zisk pro výrobce a máme zde konečnou cenu ve výši několika tisíc korun za 50 ml vonné vodičky, která na začátku celého cyklu stála pouhých 50 korun. Jenže celé to jde udělat jinak. Firma Say se rozhodla, že nebude rozlévat své parfémy do přemrštěně drahých skleniček a nádobek. Používá standardní, ale estetické skleničky o obsahu 50 ml. Neláká také klienty na jména slavných osobností nebo značek. Zastává názor, že parfém si člověk kupuje kvůli jeho vůni, nikoli jména. Díky tomu a díky použitému způsobu distribuce a prodeje může prodávat velmi kvalitní parfémy za ceny až 10násobně nižší než jejich značková konkurence na pultech obchodu. Když jsem si tedy všechny tyto informace zjistil a sám se přesvědčil o tom, jak to funguje, rozhodl jsem se, že si do budoucna budu kupovat parfémy u Say. Znám totiž lepší způsob, jak utratit nemalé peníze, které díky tomu ušetřím.